Tady se vždycky ztratím, kudy se jde dovnitř. Tak, a jsme tu. Time to end this little game. Is it? Sovngarde awaits you. Můžu dovolit takovýhle pobíhání, takže další schéma. Bandit Chief Maes, já jsem vzal nějaký Syrite. Přežil, ty. Výdrž jako bláze. Tohle si myslím, že může být celkem dobrý na začátek i hry, protože dvemerský kování je už tady, requires 30, to znamená už na 30. levelu, když najdete všechny ty schémata, můžete mít naprosto špičkovou zbraň. A když si vezmete, jestli má normální luk, začíná někde na 9 nebo 10 na, jako základní zranění, bez jakýchkoliv bonusů, tak ta kuše, po který teď jdu, má 22. K tomu samozřejmě všechny možný, musíte připočítat potom všechny možný bonusy postupně. To rozhodně není špatná. Nebyla by to špatná volba pro začátek. Hope you're getting along with it. Let's see what you've got there. I see. Similar to the exploding bolt, only this... Here, let me show you how it's made. Assuming you have the smithing skills, you should be able to make this yourself at Gunmar's Forge. It's amazing what I'm able to learn from studying these Dwemer plans. Wanna head out there and collect some more? Takže šokový. Bolt! Já jsem si vlastně vůbec nerozmyslel, jak pojmenuju tu svoji kušinovou. White River Watch. Kromě Viléma Tella nevím o nikom, kdo by používal nějakou kuši a nespomínám si, že by Vilém Tell svoje kuše nějak specificky nazýval.
Au. Au. Naštěstí to je ořezávátko. You think it'll work? Of course not. Dogs are scary. But I have to. Over here. Hoo-hoo! Má 53 se všema mýma bonusama, by měl maximálně 53 zranění. A říkám, začíná někde na 9 nebo na 10. Tady ještě něco najdu vedle na prohlížeči. Už mám jméno pro svoji kuši. Takže, vybuchující šokový šipky. Tohle neprochází moc strategicky, běžím víceméně vždycky rychle. Ale tady to opravdu vrátí náhodně, nebo dá nízký náhodní vesty, takže nemá cenu. Nějak vám ukazovat strategie, nebo možnosti. Ona mimochodem taky prodává. Všechny ty věci, které donesete, tak ona potom i prodává. Takže já je rovnou koupím. All right, very people appreciate all. I'm starting to think you like this as much as I do. Yeah, I do. Here's the location of the next set of Dwemer diagrams. Thanks. Trpasličí kuše je teď na řadě. Sadit se vždycky.
Tak, kdo pa je tu další? Tak vždyť byl zaseklej. Plejtvám tady zdrojema. Proto. Tak a teď se zase dostat dovnitř. Ne, nikam dovnitř nemusím. Musím se dostat tady nahoru. Asi nedoskáču. Jen tak. Jednoduše. Ale nikam dovnitř nemusím, protože šipka ukazuje napřímo. Nejsou mezi mnou a cílem žádný dveře. Nic? Tak nic no. Wow, tady to je. To je pátý schéma. Ještě počkej, srane. Hope you're getting along with it. You never disappoint. What have you got? Is it really here? Bláboli, bláboli. Assuming you have the smithing skills, you should be able to. It's not easy to get supplies way out here, but I'm managing. Take a look. Mimochodem, kde je Danmar? Ganmar. Tady je. What do you need? Ne, to není on. What can I do for you? Ganmare, kde jsi? Are you mad? After the trouble I've gone. Here we are. Let's begin. I fear for what is to come. Ysran had a surprising stockpile of weapons and armor. Take a look. What do you need? Blades? Armor? Smithing materials? Ah. Raven, friend. By mělo být ono, co jsem viděl. A jo, ještě ten poslední nákres. Uložit. Very few people appreciate all. All right. One more set of Dwemer plans to go. I'll be sad when we're done collecting these. Who knows though? Maybe more plans will turn up in the future. I can't wait to see these drawings. Go on, get out of here. Takže poslední nákres. A
pro vylepšenou dvemerskou kuši. Výmerskou kuši. Naštěstí jsem všechny ty questy dostal ve Skyrimu. Embershard Mine, jo. Když jsem trénoval Dongar, tak jak mě to poslal do Sultheimu, tam, kde se odehrává vlastně Dragonborn, tak Dragonborn DLC, tak samozřejmě, než jsem došel pro tu kuši, nebo než jsem došel pro tu, já nevím, jestli co to bylo, jestli to byla kuše, nebo nějaká jiná část toho questu, ale když jsem tam došel, jak jsem získal 3 miliony dalších malých questů z Dragonborna. Úplně to ruší potom ten efekt toho dorazit do Sultheimu, protože jsem tam šel samozřejmě taky narychlo. Tady od toho mám taky už klíč, samozřejmě. Tak jsem na tom mimochodem 241. Jsou všechny ty její dárky, které jsem dostal. Za každou donášku dostanu nějaký dárek. No, Ebony Vorex a Glassword a Steel Vorex. Já pak stejně půjdu domů, až budu přezbrojovat, tak stejně budu muset vyrazit domů samozřejmě kvůli vylepšení té zbraně a potřebovat a poušny na smithing a na enchanting budu dělat, takže říkám, stejně půjdu domů. Čau, Shadowmíre.